Dobré ráno, dámy a pánové. Zdravím vás při pokračování našeho virtuálního cyklu online panelových debat na téma budoucnosti měst, který vám přinesla Asociace pro rozvoj infrastruktury, Britské velvyslanectví v Praze, Svaz měst a obcí České republiky a investiční agentura CzechInvest. V průběhu debaty se nebojte ptát, určitě přivítáme vaše dotazy, dostáváme od vás i vaše reakce, za což jsme velice vděční. Pište nám na e-mail dotazy@zelenamesta.cz buď e-mailem nebo přes naše stránky, na kterých určitě sledujete právě tento přenos. Ve studiu se mnou dovolte mi přivítat Mirka Svítka, profesora a proděkana dopravní fakulty z ČVUT, který bude mi dneska prezentaci, a Petra Dovolila, senior konzultanta společnosti PVC, který bude taky dnešní debatu pro vás moderovat. Panové, děkuji moc krát, že jste se dostavili. A v online spojení vítám také Melisu Zanoko z Infrastructure Client Group, která bude mít dneska prezentaci, a Sarah Hayes z Center for Digital Build Britain z Velké Británie. Obě dámy tímto vítám. Já se jmenuji Tomáš Janeba a jsem prezidentem Asociace pro rozvoj infrastruktury. Dříve než předám slovo Petrovi Dovolilovi, tak bych chtěl jenom shrnout to, co už víte. I dneska je naším cílem vás inspirovat. Přinášíme podněty, o kterých víme, že se v zahraničí dějou a můžou být pro nás inspirativní. Zdrojem inspirace dneska to nebude jinak. Opět to bude Velká Británie. Velká Británie, tak jak už Ari dlouhodobě, 5 let už tady propagujeme a ukazujeme na to, Velká Británie patří mezi lídry v digitalizaci nejen infrastruktury, ale vlastního městského prostředí. Kdyby jsme před 5 lety přeložili jejich standardy a začali je používat, tak bychom byli mnohem dál a mnohem za jiné prostředky, než v současnosti vynakládáme. Přesto věříme, že se můžeme inspirovat a k tomu slouží i dnešní den. Dneska uvidíte 3 zajímavé prezentace. Ta první představí koncept tzv. Prosperujících systémů městských a vizi zastavěného prostředí, která byla nedávno dokončena ve Velké Británii. Ta druhá představí národní program digitálních dvojčat Centra pro digitální budování Británie a její projekt demonstrátor klimatické odolnosti, takzvaný Credo. Tou třetí prezentací bude z českého prostředí, ale evropského významu o projektu Chytré evropské. Tak Petře, já vás přeji příjemný poslech a Petrovi předávám slovo. Tak hezké středeční dopoledne, dámy a pánové. Moc děkuji Tomášovi za organizaci této velmi podle mě zajímavé inspirativní akce a všem účastníkům dnešní debaty. Je mým opravdu milým potěšení přivítat naše britské kolegy. A to téma, které dnes budeme probírat, je velmi důležité. Města jsou vždycky zdrojem inovací, ale spotřebovávají mnoho energie a jsou součástí našeho řešení boje proti klimatické změně. A myslím si, že dnešní téma ukazuje, že tady nejsou jenom černé labutě, ale že tady máme i nový zdroj možné optimalizace a lepší hodnoty v našich životech, a to je digitalizace. Zatímco Česká republika se dříve a v současné době hodně orientuje na digitální komunikaci a ta nám umožnila v průběhu covidové pandemie se rychle adaptovat a pokračovat například ve vzdělání, v komunikaci. Ta hlavní část, a to je využití digitálních technologií na infrastruktuře, nás teprve čeká. A je to změna, která může umožnit zvýšit výkonnost naší stávající infrastruktury a možná nahradit některé drahé investice do fyzického prostředí a optimalizovat ten náš život tak, aby byl lepší. A myslím si, že britské vlivy byly velmi důležité v historii lidstva a první průmyslová revoluce vlastně vznikla v Británii. A mi se strašně líbí, že tady ta ambice v té 4. průmyslové revoluci Británii je. A jak dlouho znám ten vývoj Británii, tak myslím si, že Česká republika má velký zdroj inspirace a jsem nesmírně rád,
že zde můžu přivítat Melisu Zanoko, která je vedoucím programu klientské infrastrukturní skupiny, která vlastně byla jedním z původců té vize pro to zastavené prostředí, využívající právě data a hodnotu dat pro lepší život. A bude nám prezentovat systém, který v angličtině zní flourishing systems a navazuje na Aristotela, který říkal, že vlastně náš fyzický prostředí, naše fyzické prostředí by mělo být takové, aby pomáhalo všestranně rozvíjet náš lidský potenciál. Takže Meliso, the floor is yours and there will be your contribution on flourishing systems. Thank you. Well, thank you very much for inviting me to present you today. Dnes přednesla svůj příspěvek na tuto prezentaci a následný panel se opravdu těším. Ve své prezentaci vás provedu cestou, kterou jsme ve Velké Británii podnikli za účelem transformace zastavěného prostředí. Výchozích bodů je mnoho, ale tato konkrétní cesta začala vydáním knihy Flourishing Systems, tedy vzkvétající systémy. Jednalo se o spolupráci 40 předních představitelů průmyslu, především v oblasti infrastruktury, a ta publikace prosazovala jednoduchou, ale radikální vizi infrastruktury, podle níž by infrastruktura měla být platformou pro všestranný lidský rozvoj založená na systémovém pohledu. Zaměřuje se na 4 klíčové oblasti, jak vidíte, lidé jako výchozí a koneční bod veškerého našeho úsilí v oblasti infrastruktury bychom se měli zaměřit na lidi. Potom je to propojení. Měli bychom si uvědomit, že vybudovaná infrastruktura je úzce propojená. Měli bychom ji tedy jako takovou řídit. Za třetí, musíme naše infrastrukturní systémy udržovat, abychom mohli nadále podporovat společnost. Zatím ale udržitelné nejsou a to je tedy něco, čím se musíme zabývat. Naše infrastrukturní systémy musí přetrvat tak dlouho, jak chceme, aby přetrvala společnost, což je tedy v podstatě navždy. A čtvrtým bodem je digitalizace. Lidem můžeme zpřístupnit obrovské hodnoty, pokud si uvědomíme hodnotu digitálních aktiv a hodnotu propojení digitálního a fyzického světa v takzvaných kyberneticko-fyzikálních systémech. Je důležité, abychom si uvědomili, jak je naše infrastruktura propojená. Pokud se podíváme na jedno odvětví, jako je například doprava, a vezmeme v úvahu spojení mezi silnicemi, železnicí a leteckou dopravou, zjistíme, že samotná doprava je složitý, vzájemně propojený systém. Na to je však třeba ještě navázat energetickým systémem a ještě intenzivnější propojení těchto systémů potom přináší věci, jako je například elektromobilita. Potom tu máme také různé druhy sociální infrastruktury, nemocnice, věznice, školy, obytné, obchodní nebo průmyslové budovy. To vše závisí na hospodářské infrastruktuře, která jim slouží. A všechny tyto prvky jsou zakotveny potom v přírodním prostředí. To, co tedy popisuji, je složitý, vzájemně propojený systém systému. O čem jsem mluvila, ale platí také pro města. Místo zastavěného území můžeme hovořit o městech nebo místech. Jedna velice důležitá britská statistika uvádí, že jsme již vybudovali 99,5% infrastruktury, kterou potřebujeme, a každý rok k ní přidáváme pouhého 0,5%. Těchto 0,5% je ale neuvěřitelně důležitých, protože se vlastně jedná o celé stavebnictví, které tvoří přibližně 8% HDP. Je to tedy vše nesmírně důležité, ale není to vše. Musíme se zaměřit na to, co už existuje, abychom z existující infrastruktury dokázali vytěžit více. A potom si uvědomíme, že infrastrukturní projekty jsou vlastně jen zásahy do tohoto celkového systému a nikoli samostatné oddělené projekty.
Kyberneticko-fyzické systémy jsou tedy vlastně spojením digitálních aktiv s fyzickými. A co mám na mysli pod tím termínem digitální aktiva? Jsou to věci jako data, informace, algoritmy, které musíme spravovat stejným způsobem, jako spravujeme náš fyzický majetek. To vše dohromady tedy tvoří vizi digitálně budované Británie. To je vlastně vše, co vidíte tady na obrazovce. Když ale přišel COVID, uvědomili jsme si, že potřebujeme něco, co by stálo ještě nad touto vizí a všemi jinými plány, strategiemi, které se v odvětví objevovaly. Existovala spousta vynikajících iniciativ, ale nikdo vlastně nesformuloval ten konečný, celkový cíl. A tak vznikla myšlenka celkové vize, která by se týkala zastavěného prostředí obecně. Jde o to, abychom si takovou vizi všichni osvojili a přizpůsobili jí své vlastní iniciativy a aktivity. Vycházeli jsme tedy z publikace Flourishing Systems jako z východiska, ale na místo infrastruktury se projekt zaměřil na celé zastavěné prostředí. Tady vidíme pouze loga mezioborových orgánů, ale na utváření té vize se podílelo více než 75 předních firm v oboru, včetně právníků, pojišťoven, investorů, ale i tradičních zástupců stavebnictví a infrastruktury. Vlastně zaměřoval se na zastavěné prostředí jako takové. A tito účastníci potom přispěli prostřednictvím workshopu, zpětné vazby a podobně. A toto je vize, ze které si dovolím citovat. Naší vizí je zastavěné prostředí, jehož jasným cílem je umožnit lidem a přírodě, aby se mohli společně všestranně rozvíjet a prosperovat po další generace. Teprve, když se zaměříme z tvorby zastavěného prostředí na výsledky, které toto prostředí umožňuje, pak mohou lidé a příroda prosperovat společně. Zastavěné a přírodní prostředí jsou složité a vzájemně propojené systémy, které jsou nezbytné pro naši pohodu a blahobyt. A zlepšení výsledků pro lidi a přírodu závisí na službách, které tyto systémy poskytují a na koordinaci zastavěného prostředí jako celku, nejen jeho jednotlivých částí. Je tedy vidět, že ta vize se posunula k většímu důrazu na přírodu, to bylo i v Flourishing Systems, ale považovali jsme to za samozřejmost. Zbytek slajdu se nyní zaměřuje na tyto hlavní oblasti, výsledky, systémy a služby. A nakonec zmíním nástroje, které máme k dispozici a které nám umožňují tuto vizi uskutečnit. Takže se stručně zmíním také o tom, jak probíhá realizace. Jak už jsem uvedla, bylo to v době pandemie COVID, která ukázala, že systémové problémy nelze řešit odděleně a že problémy nelze vyřešit dalším budováním, zejména pokud ten problém byl právě v budování. První klíčovou zásadou vize je, že na dosažení lepších výsledků pro lidi a přírodu se musíme soustředit na stávající zastavěné prostředí a jeho budoucí rozvoj. To znamená, že je třeba si uvědomit, že využití stávajícího zastavěného prostředí je prvořadé a že další věci, které vidíte v tomto malém kroužku, ho pouze podporují. Je to provoz, údržba, plánování, projektování, výstavba a opětovné využití. Takže říkáme, že nepotřebujeme most, ale potřebujeme se dostat z bodu A do bodu B. A proto musíme zajistit, aby lidé, obce a města mohli spolurozhodovat o požadovaném výsledku. Také to znamená, že se můžeme zamyslet, jestli požadovaný výsledek nemůže poskytnout něco, co už máme. A jestli nemáme stavět pouze, pokud zjistíme, že jiná možnost není. Rozvoj zastavěného prostředí musí probíhat v kontextu, v němž jsou výsledky sladěny od zhora dolů, od globálních a národních strategických priorit přes místní požadavky až po jednotlivá investiční rozhodnutí. A právě zde hrají důležitou úlohu města. Existují právě na úrovni místní komunity a spojují dohromady vše,
Podobně jako například vrátný v NASA vlastně přispěl k tomu, aby mohl astronaut doletět na měsíc. Takový pohled může každému, kdo pracuje v zastaveném prostředí, potom dát skutečný smysl a věřím, že může také pomoci inspirovat další generace v tomto odvětví, protože oni pochopí, jak velký význam může mít jejich individuální příspěvek. A tady vidíme další důležitý prvek z toho systému Flourishing Systems. Systém systému se rozhodl o kyberfyzické systémy, protože věci jako digitální dvojčata se stávají nedílnou součástí způsobu, jak spravujeme zastavěné prostředí. Musíme se posunout směrem k vědomému pozitivnímu dopadu na životní prostředí ve všem, co děláme v zastavěném prostředí, včetně důrazu na regenerativní design, ekosystémové služby, přírodní infrastrukturu a řešení založená na přírodě. Toto je ta vize v jednom diagramu. Jsou to vybudované systémy, nikoli jednotlivé projekty nebo aktiva, co vlastně zajišťuje to přístřeší, mobilitu a hygienu a fungování města. A pokud se na zastavěné prostředí podíváme tímto způsobem, pak potřebujeme také zpětnou vazbu od uživatelů služeb nebo města, abychom mohli celý systém zlepšovat. V jiných odvětvích se to dělá automaticky a my potřebujeme proto také metriky pro funkčnost zastavěného prostředí, nejen pro produktivitu jeho rozšiřování. Nyní máme poprvé v historii k dispozici nástroje a technologie, které nám umožňují spolupracovat na uskutečnění této vize a řídit zastavěné prostředí způsobem, který řeší největší výzvy naší doby od změny klimatu až po pandemii COVID-19. Tento snímek se zabývá potřebou větší integrace. Jde vlastně o aplikaci čtvrté průmyslové revoluce na infrastrukturu a vidíte, že propojená digitální dvojčata jsou součástí takového přístupu. A konečně toto je digitální transformace, která zahrnuje efektivní správu informací. Tím mám na mysli, aby správní lidé měli správné informace ve správný čas a mohli tak činit lepší rozhodnutí vedoucí k lepším výsledkům, o nich už jsem hovořila. Když to tedy shrnu, tak ty poslední tři slajdy, kterými jsem prošla velice rychle, jsou vlastně o lidech, kultuře a změně chování. Jak můžeme tedy tuto vizi uskutečnit? Toto je schematický diagram a já se v několika dalších slajdech budu zabývat hlavně politikami, protože na ně již byla vize převedena. Strategií se budu zabývat, až budu mluvit o radě vedení ve stavebnictví a klientské skupině pro infrastrukturu. Akce už se potom týká každého z nás. Chceme, aby to byla naše vize a abychom měli pocit, že si za ní stojíme a neseme odpovědnost. Toto je model zastavěného prostředí, který vychází z transformačních plánů výkonnosti infrastruktury do roku 2030, což je něco, co vydal Britský úřad pro infrastrukturní projekty, také známý pod zkratkou TIP, a tento program byl zveřejněn v roce 2021. Jak vidíte na diagramu, odráží vizi, což je záměr, protože vláda a průmysl na jeho vytvoření už se spolupracovali. Obsahuje plán, jak té vize dosáhnout, který zahrnuje praktické kroky pro příští dva roky a také ambicioznější cíle s výhledem na následujících 10 let. Klíčové je, že se jedná spíše o program změn než politiku nebo nějaký metodický pokyn. Tento program změn probíhá ve spolupráci s průmyslem a akademickou obcí. Nejde tedy jenom o vládní iniciativu. Program se zaměřuje na funkčnost infrastruktury a digitální technologie a data v tom sehrávají klíčovou úlohu. Nyní vám vysvětlím, jak to všechno do sebe zapadá a proč jsem zmínila právě radu vedení ve stavebnictví a klientskou skupinu pro infrastrukturu, protože samozřejmě existuje mnoho dalších zúčastněných stran. K transformaci dochází díky kombinaci mnoha věcí. Není to jen věc jedné zainteresované strany. Klienti jsou však klíčem k tomu, aby směrovali změny správným směrem, protože jejich dodavatelský ekosystém je musí následovat. Až do této chvíle jsem mluvila o zastaveném prostředí obecně, ale teď se opět chci zaměřit na infrastrukturu.
Toto schéma lze ale použít i v jiných částech jiných sektorů a zůstává stále platné. Rada vedení ve stavebnictví a TIP se týkají celého zastavěného prostředí. Zde jsou uvedeny hlavní vládní oddělení, která komunikují s klienty hospodářské infrastruktury. Britské ministerstvo financí zveřejnilo národní strategii pro infrastrukturu a úřad vlády vydal příručku pro výstavbu. Vidíte je v levém horním dohu. A potom ministerstvo průmyslu zveřejnilo naši vizi pro zastavěné prostředí a úřad IPA zveřejnil v roce 2021 ten dokument TIP. TIP obsahuje plán, jak uskutečnit všechny ostatní iniciativy. A vládní stavební rada je zodpovědná za program změny TIP a pracuje napříč vládními resorty. Na tomto slajdu vidíte témata pracovní skupiny a iniciativy tří hlavních zúčastněných stran. Vládní stavební rady, klientské skupiny pro infrastrukturu a rady vedení ve stavebnictví. A doufám, že je zřejmé, že jsou všichni v souladu. Rada vedení ve stavebnici CLC se skládá z mezioborových organizací zastupujících různá stavební odvětví, včetně hlavních profesních organizací. A v době vrcholící krize se scházela denně, nyní se už schází jednou týdně na schůzce zástupců odvětví. Rada vytvořila plán na zotavení, který je rozdělen do 4 sektorů, které vidíte na levé straně v tom horizontálním směru, a potom existují průřezová témata, která se týkají těch vertikálních. Klientská skupina pro infrastrukturu se skládá z předních klientů v oblasti hospodářské infrastruktury a zaměřuje se na věci, kde rozhodují pouze klienti a které budou mít největší transformační dopad. Skupina provádí benchmarking svých členů a jejich dodavatelských ekosystémů, abychom dokázali měřit konzistentně a sdílí osvědčené postupy a pomáhá svým členům, aby si je důsledně osvojili a přinesli tak prospěch celému dodavatelskému ekosystému. V pravém horním rohu vidíte výsledky, o které skupina osiluje, a na levé straně potom jednotlivé iniciativy. A tento snímek ukazuje, jak spolu tyto tři organizace spolupracují na úrovni jednotlivých iniciativ. Všechny tři se shodují na klíčových oblastech pro transformaci odvětví a uvědomují si vzájemnou provázanost. Musíme tedy postupovat jinak a využívat nové modely spolupráce, jako je projekt ICT13, který se zaměřuje na výsledky a předbudování něčeho nového zvažuje optimalizaci nebo úpravu stávající infrastruktury. To umožňuje digitální data, ale digitálních příležitostí nedokážeme plně využít, pokud se nezaměříme na jiná řešení než výstavbu. A pokud nebudeme stavět méně a chytřeji a nebudeme využívat digitální technologie, nemůžeme dosáhnout našich cílů v oblasti klimatické neutrality. Všechny tyto tři faktory potom zvyšují produktivitu. Nic z toho se však nezdaří, pokud nebude mít k dispozici lidi se správnými dovednostmi a nástroji. Poprvé tedy máme pocit, že se všechny zúčastněné strany shodují na stejné vizi, zaměřují se na stejné věci a shodují se na nich a nyní přecházejí do fáze realizace a spolupracují na urychlení transformace. Děkuji vám, že jste mi umožnili podělit se s vámi o tu cestu, kterou jsme urazili, a opravdu se těším na následující panelovou diskusi. Děkuji, Meleso, bylo to úžasné a velmi inspirativní. Pro mě osobně je to ukázka toho, že když se vytvoří vize a spojí se vlastně veřejný a soukromý sektor, tak se vytvoří velmi silný národní tým, který je schopen vlastně i institucionálně si rozložit role. A to, co mě jako zaujalo nejvíce, je, že opravdu na tom se pracuje. Na tom se pracuje denodenně, že se tady koordinuje ta činnost a všichni spolupracují, protože si jsou vědomi toho, že to je zdrojem pro jejich budoucí prosperitu. A to je prostě zpráva pro nás. Mirek Svítek o tom později bude hovořit, že jsou zde pilotní projekty, ale myslím si, že to, co nám chybí, je právě ten institucionální rámec, ta jasná vize, ten jasný směr a ochotu a snahu všech těch partnerů se do toho zapojit. A na bázi Asociace pro rozvoj infrastruktury mě to hodně připomíná, že ta klientská rada pro infrastrukturu je vlastně ARI. A myslím si, že po těch diskuzích, které tady máme s Tomášem, i tuto roli by byla Asociace pro rozvoj infrastruktury ochotná hrát, takže doufejme, že k něčemu takovému u nás dojde. Nyní přicházíme k druhému příspěvku a
Tu budeme, ten přednese Sarah Hayes. Děkuju, Sarah, že jste si udělala čas a na naši dnešní událost. A příspěvek se bude týkat programu Národní digitální dvojčat Centra pro digitální zastavenou Británii. A bude to příspěvek také o pilotním projektu Credo, což je projekt digitální dvojčat na klimatickou změnu. Já bych chtěl jenom uvést ten kontext evropský, protože samozřejmě Spojené království už není součástí Evropské unie. Evropská komise má jeden z vlajkových projektů, projekt Destination Earth, který by měl do roku 2030 vytvořit digitální model, digitální dvojče celého světa a má být právě zaměřen na oblast adaptace na změnu klimatu. Takže velmi se těším na tento příspěvek a krátce uvedu Sarah. Sarah je ekonomka, která vlastně se podílela, byla vedoucím autorem zásadní studie pro Národní infrastrukturní komisi ve Spojeném království týkající se data pro obecné blaho a nyní v současné době působí jako nezávislá konzultantka a vede právě pilotní projekt Credo, demonstrátor digitální pro klimatickou rezilienci. Současně působí v mnoha oborech infrastruktury v energetice, vodě, telekomu a působila v různých pracovních skupinách na toto téma. Sarah, the floor is yours. Dobrý den, já se jmenuji Sarah Hayes a pracuji pro Centrum pro digitální Británii a Národní program digitálních dvojčat v Británii. Budu mluvit o projektu Demonstrátor odolnosti vůči klimatu, tedy Credo. Credo je pilotní projekt Národního programu digitálních dvojčat. Než se dostanu k podrobnostem o projektu Credo, tak myslím, že bych měla říct pár slov o Národním programu digitálních dvojčat, který, jak už tady zaznělo, je řízen z centra Digital Build Britain, což je partnerství mezi britskou vládou a univerzitou v Cambridge. Na začátku všeho byla zpráva data pro veřejné blaho. Já ráda o té zprávě mluvím, protože jsem vedla její přípravu, když jsem pracovala v Národní komisi pro infrastrukturu. Je to zpráva o tom, jaké výhody má sdílení dat. Při přípravě té zprávy a v rámci výzkumu, který jsme prováděli, bylo zjištěno, že organizace v rámci celé infrastruktury uznávají, že sdílení dat v rámci organizací i napříč organizacemi přináší výhody. A asi stojí za zmínku, že ve Velké Británii se hospodářskou infrastrukturou zabývá Národní komise pro infrastrukturu. Jedná se o telekomunikace, energetiku, vodohospodářství, dopravu, odpadové hospodářství, opatření proti povodním. My jsme se všemi zúčastněnými stranami spolupracovali, abychom pochopili, jaké překážky brání sdílení dat. A zjistili jsme, že problém je v tom, že ta data mají různý formát. Existují různé přístupy, někdy i dokonce neochota ta data sdílet. A proto jsme doporučili, aby byl vytvořen rámec pro správu informací, který by umožnil bezpečné sdílení údajů mezi organizacemi a odvětvími, aby existoval společný rámec, kde by lidé mohli pracovat a kde by se ty údaje daly bezpečně sdílet. Ve zprávě předkládáme také vizi Národního digitálního dvojčete, které představuje takový ekosystém propojených digitálních dvojčat. Ve zprávě jsme uvedli, že by to neměl být jen soukromý nebo veřejný průmysl, sektor, ale spíše vláda a průmysl, které budou spolupracovat s akademickou obcí tak, aby došlo k určitému posunu. Co to tedy vlastně je digitální dvojče? Digitální dvojce je digitální znázornění něčeho fyzického. Tím fyzickým by mohlo být třeba systém nabíjecích míst pro elektromobily, síť pro nabíjení elektromobilů.
Může se jednat o něco z minulosti, přítomnosti nebo budoucnosti. Důležité je, že ten fyzický a digitální objekt má mezi sebou datové propojení. A jde o to, že digitální dvojče, digitální model vám usnadní přijímání lepších rozhodnutí, která pak mají dopad na fyzický svět. V Národním programu digitálních dvojčat využíváme hodně systémové myšlení. Takže vidíte, že všechno je navzájem propojené. Tady ekonomická infrastruktura se sociální i s přírodním prostředím. A je důležité všechno kolem nás vnímat ne odděleně, ale spíše jako součást celkového systému, s nímž pracujeme a kde žijeme. Žijeme v systému systému. Národní digitální dvojče tedy není jedním velkým mobilem všeho, co je kolem nás. Jedná se o ekosystém celé řady propojených digitálních dvojčat. A protože v budoucnu bude existovat rámec pro správu informací, tak bude možné ta data sdílet napříč digitálními dvojčaty, napříč těmito digitálními modely. A právě to považujeme za součást kybernetické fyzické infrastruktury. V budoucnu, až bude všechno propojené, potom digitální dvojčata, umělá inteligence, robotika, internet věcí budou fungovat společně. To bylo tedy informace na úvod. Projekt Credo, Climate Resilience Demonstrator, je pilotní projekt Národního programu digitálních dvojčat. Jde nám o to, abychom ukázali, jak můžeme začít tento ekosystém propojených digitálních dvojčat rozvíjet, protože ta myšlenka je samozřejmě velkolepá, ale je to dlouhodobá vize, na které musíme pracovat v dalších 20-30 letech. A vytvoření Creeda má dva základní cíle. Za prvé, první z nich se týká změny klimatu. Cílem je ukázat, že propojená digitální dvojčata nám mohou pomoci tuto změnu řešit. A to jak na straně přizpůsobení se, tak na straně zmírnění dopadů. Dalším hlavním cílem je začít tento rámec rozvíjet pro správu informací, soubory standardů a postupů pro sdílení dat napříč odvětvími. Ukázat, že dokážeme zásadním a škálovatelným způsobem propojit soubory dat napříč organizacemi. Samotné Credo je tedy digitální dvojče adaptace na změnu klimatu. My tady spojujeme data z energetických, vodohospodářských a telekomunikačních sítí. Spolupracujeme s různými společnostmi Anglian Water, BT, UK Power Networks. Ti do toho projektu přispěli svými zaměstnanci i údaji, abychom dokázali zjistit, jaké dopady budou mít budoucí povodňové scénáře na celý systém infrastruktury. My tedy kombinujeme údaje o aktivech, o majetku s údaji o povodních, která se týkají budoucích povodňových scénářů. A to vše vkládáme do digitálního dvojčete, abychom pochopili, jaký dopad ty budoucí povodňové scénáře budou mít na celou infrastrukturu. Jak je vidět vpravo, ta data, která vám předkládám, jsou syntetická data. Jedná se o data, která byla synteticky vygenerována ze skutečných dat, protože údaje o infrastruktuře a kritické infrastruktuře je samozřejmě nutné tajit. Není to věc, kterou můžete sdílet veřejně. A my jsme v průběhu tohoto projektu zjistili, že je opravdu užitečné syntetická data generovat. Abychom tedy dokázali vyprávět příběh toho, co děláme, tak k tomu nám pomáhají ta syntetická data, která ukazují, reprezentují vztahy v datech, tak, jak by existovaly, kdyby ta data byla skutečná. Vpravo vidíte žlutě vyznačený soubor klíčových infrastrukturních aktiv, na kterých závisí spousta dalších aktiv. Modře máme vyznačené oblasti, kde dochází k záplavám. Digitální dvojče vám pomůže ukázat, kde dochází k záplavám, jaký majetek je obětí těch záplav a v jakém okamžiku ten
to aktivum, ta infrastruktura přestane fungovat, protože je zaplavená. Následně se přebírá dopad těchto zaplavených aktiv a promítá se do celého zbytku systému. A vidíte, že ukazujeme, jaký systémový dopad to celé má na infrastrukturní systém. A to nám opravdu pomáhá se zamyslet nad dvěma věcmi. Za prvé, jak se můžeme lépe připravit na budoucí povodňové scénáře, které bude způsobovat změna klimatu. Jak se přizpůsobíme, jaké zásahy bychom mohli provést, abychom ten systém infrastruktury lépe a v předstihu ochránili před budoucími povodněmi. Případně, jakým způsobem můžeme lépe reagovat. Pokud tedy budeme čelit takové mimořádné povodňové situaci, jak reagovat lépe, jak lépe koordinovat naši reakci, co se týče infrastrukturních sítí. Pomáhá nám to začít přemýšlet i o větších otázkách, jak zvýšit odolnost systému, přizpůsobit se změně klimatu. My jsme natočili film. Film o tom, proč co děláme, protože jsme zjistili, že digitální dvojčata může být poměrně odborný problém, nebo odborný nástroj, který je nevždy přístupný širokému publiku. A zjistili jsme, že by bylo opravdu velice užitečné sdělit to filmem. Takže já bych vám doporučila podívat se na film nebo na video Digital Twin Hub. Já vám dám odkaz do chatu. Je to 6-minutový film a jeho smyslem je ukázat, že změna klimatu a dopady této změny mohou být velice osobní a mohou mít skutečný dopad. Pokud ale budeme spolupracovat prostřednictvím vzájemně propojených digitálních dvojčat, můžeme přispět k tomu, abychom se dokázali vypořádat se změnou klimatu a dokázali se těm budoucím změnám přizpůsobit. My jsme i vytvořili aplikaci. Vytvořili jsme tedy aplikaci, abychom dokázali popsat, jaký dopad by měl scénář povodní na město. Tady si můžete prohlédnout určité město, fiktivní město, které jsme vytvořili s fiktivními daty, ještě než jsme začali pracovat na té aplikaci, abychom byli schopni ukázat, jak to vlastně celé v tom nástroji funguje, jak to město lépe ochránit. Já se k tomu ještě později vrátím. My jsme přešli k využití syntetických dat a k vytvoření vizualizace. Ta vizualizace je k dispozici na Digital Twin Hub. Můžete si tam odškrtnout aktiva vlevo, která chcete zobrazit. Můžete si zvolit konkrétní scénář, jak ta povodeň bude postupovat, probíhat, v jakém okamžiku dojde k vyřazení aktiv z provozu. A na panelu vpravo se můžete podívat na další informace o tom zařízení a o tom, k čemu je vlastně připojeno. Tohle je jeden způsob, jak tedy přiblížit lidem, co ten nástroj dokáže. A my dáváme tato data dohromady, aby bylo vidět, jaký dopad povodně mohou mít a jak to souvisí s různými sektory infrastruktury. V dalších fázích našeho projektu Credo bychom se pak zabývali zásahy, které by bylo možné provést tak, abychom dokázali to město ochránit před tímto typem povodně. My přitom zjišťujeme, že opravdu nepomáhá se dívat na infrastrukturu jaksi odděleně. Pokud máte pouze informace o energetické síti, nedokážete naplánovat odolnost, protože energetická síť je, jak víme, naprosto klíčová a závisí také na komunikacích. Na tomhle konkrétním obrázku není vidět, jak jsou komunikace ovlivněny povodněmi nebo výpadkem energií, což samozřejmě tyto komunikační zdroje vyřadí z provozu. Takže když se na ten obrázek jen tak podíváme, tak nevidíme, zda primární rozvodna v té spodní části mapy opravdu přestane komunikovat v případě povodňového scénáře. Nevidíme, co se děje s vodovodní sítí. Ten obrázek nám neřekne, kolik lidí přijde kvůli povodni o dodávky vody.
Takže abychom skutečně pochopili, jaký dopad by ta povodeň měla, potřebujeme komplexní pohled na všechna infrastrukturní aktiva, na veškerou infrastrukturu. A musí to být pohled z ptačí perspektivy. Pokud přemýšlíte o přípravě digitálního dvojčete města, chcete poskytnout plánovačům pohled na město z ptačí perspektivy. To totiž pomáhá pochopit kritičnost aktiv a jejich vzájemnou propojenost. Vidíte u těch žlutých aktiv, o kterých jsem mluvila už předtím, která jsou zvýrazněná, vidíte, kolik věcí je na nich závislých, že to jsou klíčová aktiva, na kterých závisí opravdu hodně dalších aktiv. Takže to vám pomůže začít přemýšlet o tom, jak se připravit, jak reagovat v budoucnu. Já myslím, že by bylo zajímavé zamyslet se nad tím, jak vytvořit skóre odolnosti, zejména co se týče infrastruktury. Můžete si představit přístrojovou desku, tak jako na obrázku vlevo, která vám v tomto konkrétním povodňovém scénáři řekne, že dojde k vysokému počtu výpadku energií, telekomunikací, vody, dotkne se to velkého počtu zranitelných osob, ukáže vám to třeba, že bude zasažena nemocnice a dojde tam k narušení dodávek. Celkově tedy tato konkrétní část města má velice nízkou úroveň odolnosti proti povodním. My v současné době pracujeme na tom, abychom pochopili, jaké budou přínosy kréda do budoucna, a ty přínosy skutečně se vztahují k odolnosti a správě dat. Z toho budou mít výhodu provozovatelé aktiv, zákazníci i celá společnost. A my za několik týdnů hodláme zveřejnit zprávu o datovém centru, kde budou veškeré tyto informace uvedeny. Pojďme se ještě vrátit k myšlence skóre odolnosti. V aplikaci máme otázku, jaké jsou možné zásahy, které bychom mohli podniknout, abychom zvýšili odolnost nějakého konkrétního města. Mluvili jsme o tom, že síť rozvodem je obzvlášť důležitá. Jednou z poměrně důležitých možností je úvaha o přemístění rozvodny mimo záplavovou oblast. A tady vám digitální dvojče ukáže, jaký to bude mít dopad. Pokud tedy tu rozvodnu přestěhujete mimo záplavovou oblast, tak to bude mít velmi příznivý dopad na celý systém, protože v případě povodně dojde k minimalizaci výpadků energie. Lidé budou nadále moci komunikovat ve většině oblastí, dojde k minimalizaci škod a ti lidé budou mít tekoucí vodu a nemocnice bude bez problémů. Tady je vidět, že by to městu poskytlo poměrně vysokou úroveň odolnosti vůči budoucím povodňovým scénářům. Samozřejmě, že stěhování rozvodny je mimořádně drahá záležitost. Proto se podívejme na celou řadu dalších možností. My jsme v aplikaci uvedli několik příkladů a myšlenkou toho budoucího nástroje Credo je, že by existovala možnost podívat se na celou řadu intervencí a zjistit, která je pro to dané město nejlepší. Vždycky to bude kompromis mezi náklady a dalšími skutečnostmi. Přesunutí rozvodny bude drahé, ale pokud vás to dovede na vysokou úroveň odolnosti, tak pak by se každé město mělo zamyslet. A myslím, že nám to pomůže i v úvahách o úrovni míry odolnosti systému. Takže místo toho, abychom přemýšleli o tom, jak odolná je elektrická síť, vodovodní síť nebo telekomunikace, tak nám to jaksi pomůže začít přemýšlet ze systémového hlediska nad celkovou úrovní odolnosti, kterou chceme vytvořit v celém městě, tak aby všechny telekomunikační, vodovodní, energetické společnosti investovaly do jedné primární rozvodny, která zvýší odolnost celého města. To je tedy příklad toho, kam Credo směřuje a kam se chceme do budoucna dostat. Pro vaši představu, co se děje v zákulisí, toto je propojené Credo, digitální dvojče, jeho jednotlivé součásti, a jak vidíte, je tady
Celá řada dalších informací, jakým způsobem se budou ta data skládat. Projekt Credo má spoustu různých částí. Není to jen technický projekt. My jsme museli pracovat na smlouvách, právních dohodách, licencích na data, abychom dokázali sdílet data důvěrným způsobem. Máme ekonomy, kteří se zabývají přínosy toho projektu a zkoumají je. Pracují pro nás specialisté na správu informací, údajů. Máme výzkumníky, kteří spolupracují s univerzitami. I odborníky na doménu, na klima. Máme kreativce, kteří nám pomohli s vývojem, s natočením toho filmu a přípravou aplikace. Jedná se tedy o projekt, který zahrnuje spoustu různých dovedností, organizací, jsou zastoupeny organizace, vzdělávací, vlády, průmysl. Je to spolupráce mezi mnoha různými subjekty. Já jsem vám chtěla ukázat vlastně různé dovednosti, které jsme měli k dispozici v této fázi programu Credo. My pracujeme na Credo od dubna 2021 do konce března 2022 a od dubna se chystáme pokračovat v dalších fázích. Je zřejmé, že nejde jen o to dát dohromadu partu odborníků na data. Abyste mohli vytvořit digitální dvojče, tak těch dovedností musí být celá řada. Z naší práce vzešla řada doporučení. Na Digital Twin Hubu bylo zveřejněno mnoho výkazů zpráv, možná jen velice rychle projedu některé z nich. Za prvé, sdílené údaje mohou upozornit na anomálie. Pouhým sdružením těchto dat můžete zjistit chyby a omyly v datech, můžete okamžitě získat přehled. Pohled na vazby mezi sítěmi vám ukáže, jak jsou na sobě závislé. A pokud jde o správu informací, tak my zjišťujeme, že ontologie pomáhají při rozšiřování znalostí, grafy je podporují a zpřesňují. Podle zásad Gemini, které najdete na webu Digital Twin Hub, je zásadní mít účel, jasně stanovený účel toho digitálního dvojčete. Abyste byli schopni vytvořit úspěšné digitální dvojče užitečné, tak je opravdu důležité mít konkrétní představu o tom, jakým způsobem se bude používat a kolem toho účelu se pak veškerá spolupráce bude točit. Řada směrů, kterými se chceme v budoucnu ubírat, nebudu zacházet do podrobností, ale opravdu jde o to, abychom se zamysleli nad tím, jak zajistit živá data, přemýšleli o dalších faktorech, jako je vítr, extrémní vedra, nad dalším budoucím klimatickým scénářem, o kterém musíme přemýšlet, abychom byli schopni přidat další úrovně a jít do širších geografických oblastí pokrytí. Důležité je také zamyslet se nad metrikami odolnosti. Na portálu Digital Twin Hub najdete řadu zpráv. Já vám doporučuji, abyste se po dnešním akci na ně třeba podívali. Máte k dispozici vizualizace, o kterých jsem se zmiňovala, a šablonu na datovou licenci, která se dá použít na úvod do diskuse s řadou organizací. Takže otázka by měla znít, dokážeme vytvořit vlastní Credo, abychom tedy vytvořili digitální dvojče. Já v to opravdu doufám a doufám, že ty zdroje, které na Hubu zveřejňujeme, pro vás jsou užitečné. Děkuji vám. Saracho, děkuji velmi za velmi praktický příklad, jak lze přistoupit komplexně k vytváření digitálních dvojčat v zastaveném území. A myslím, že ten projekt Credo ukazuje, kde začít s nějakými pilotními projekty, využít tu ontologii, ten rámec společný, který proto vzniká. A je vidět ten systémový přístup Británie, který se zde používá. Ta hodnota těch dat je naprosto klíčová. Naše fyzické prostředí se mění a změna klimatu mu může dát ještě nový podnět a my se potřebujeme něčím ochránit a inteligentní organizace dat, získávání informací z těchto dat nám pomůže, jak zlepšovat to prostředí,
s menšími náklady a i reagovat na nějaké akutní stavy. Dnes proběhla zpráva, že v New Orleans bylo tornádo, nikdy tam nebylo. To znamená, tyto digitální nadstavby nám umožňují lépe řídit rizika a ty budou strašně důležitá pro všechny z nás, pro investory, vlastníky aktiv, města, obce a samozřejmě finanční sektor a obyvatele. To znamená, toto je velmi důležité. Ukazuje to, že aby jsme něco mohli řídit, tak to musíme měřit. A bez toho, a ty digitální dvojčata nám dávají ten nástroj, jak jsme schopni systémově ty věci řešit, protože když přijde povodeň, tak zasáhne všechnu infrastrukturu. Takže chytré řešení je to, které ty věci předvídá a má nástroje, jak včas a rychle zapojovat ta řešení v té praxi. To, co nám to ukazuje také, že ta fyzická rizika, tam je ten hlavní, možná ta užitná hodnota těch dat, a proto se i Evropská komise na to zaměřuje a ta budoucnost už není daleká. Takže to je pro mě velmi, velmi důležitý. A také to ukazuje, že ten nový pohled na ten kyberfyzický systém a kyberfyzický investice, to znamená při každé investici přemýšlet o tom, jakým způsobem získat data z této infrastruktury, i té stávající infrastruktury a jak ji použít a jestli je nutné vůbec ten fyzický projekt do toho betonu vůbec realizovat a jestli není možné ho nahladit nějakým digitálním projektem, který by byl levnější a zachránil nás od budoucích potíží. Takže děkuji moc. Určitě se k tomu vrátíme dále v otázkách a odpovědích. A nyní už bych uvedl příspěvek mého kolegy profesora Svítka, kterým je profesorem na fakultě dopravní Českého vysokého učení technického v Praze. Byl 8 let děkanem, nyní je proděkanem této fakulty, současně hostujícím profesorem na univerzitě v Texasu El Paso, je členem řady odborných komisí, byl historicky prvním prezidentem Czech Smart City Cluster. A vím, že to je také velmi renesanční člověk, soukromý malíř, krásně maluje a skvělý hudebník na akordeon, takže podívejte se na YouTube. Není to jenom profesor v technickém oboru, ale je to opravdu velmi univerzální člověk s velkým rozhledem. Mirku, předávám ti slovo a chtěl bych jenom uvést ten příspěvek jako takový. Bude se zabývat tím, že Česká republika také už má nějaké pilotní projekty v oblasti digitální dvojčat a tím pilotním projektem je projekt Smart Evropská a je to digitální dvojče zaměřené na dopravu, ale ukazuje tu cestu, kterou by se Česká republika mohla dát a abych jenom upřesnil, Česká republika je v některých aspektech digitalizace na špičce v Evropské unii, například v umělé inteligenci. A je tady velký zdroj lidských schopností a dovedností. A to, co nám zde chybí, je právě to propojení, abychom byli schopni vytvořit ten národní tým. Ale už předávám slovy Mirkovi. Takže já bych rád ve své prezentaci představil projekt digitálního polygonu Chytrá Evropská. Tento projekt nebo záměr digitálního polygonu Chytrá Evropská vznikl v rámci Národního centra kompetence TAČR kybernetika umělá inteligence, v rámci kterého byl vytvořen interdisciplinární tým z odborníků na jednotlivé oblasti, například dopravní systémy, energetické sítě, územní plánování, chytré budovy a environmentální modelování. Myšlenka Chytré Evropské byla podpořena jednak s projektem TAČR a jednak mám velkou radost, že jsem byl pověřen koordinátorem tohoto projektu s starostou Prahy 6, kam vlastně Evropská patří. V této oblasti nebo v této části prezentace bych rád popsal celý tento koncept. Evropská je velmi zajímavá z mnoha důvodů. Jednak Chytrá Evropská začíná vítězným náměstím, takzvaný Kulaťák, tady pro místní Pražany, do kterého ústí tunel Blanka, a který je velmi zajímavým dopravním uzlem. Dále je to Bořislavka, kde vzniklo nové obchodní centrum,
kdybych pokračoval dále, tak je to nádraží Veleslavín, které je plánováno jako mobility hub a přestupní uzel. No a když pokračujeme ještě dále, tak na konci můžeme hovořit o letišti Václava Havla. V rámci polygonu chytré evropské my se snažíme nevidět tento polygon jenom jako dopravní čas, ale i jako oblast, která je kolem Evropské ulice, a studovat tam jednak urbanismus, mobilitu, energetiku a zejména dopady na životní prostředí. Více informací o digitální polygonu chytré evropské je na webové stránce www.gate2europe.eu. Jak jsem zmínil, součástí chytré evropské je i železniční stanice Praha-Veleslavín, která je plánovaná jako mobility hub, jako přestupní uzel. Já jsem měl možnost dělat pro Správu železnic studii o chytrých železničních stanicích a i Evropská komise podporuje tzv. Chytré sousedství nebo smart neighborhoods, a zrovna železniční stanice je jedna z krásných ukázek, jak se chytré technologie dají použít v tomto prostředí, jak vlastně provázat chytrou železniční stanici s danou čtvrtí, s daným dopravním systémem, a zejména v oblasti Prahy Veleslavína se předpokládá, že to bude přestupní uzel a že tento přestupní uzel by měl mít spoustu informačních i navigačních i dalších služeb pro cestující, které budou přijíždět z letiště Praha. Jak jsem zmiňoval, také chytré letiště je součástí našeho projektu Chytrá evropská a my se snažíme i letiště, aby bylo integrovaného do chytrého města nebo do chytré čtvrti. To znamená, že informace ohledně letadel, letů a další zdroje dat, které letiště má, mohou být dostupné datové platformě města, naopak datová platforma města může poskytnout informace letišti a tím pádem vznikne k informačnímu propojení a můžeme například poskytovat služby cestujícím s ohledem na zpoždění letu nebo na změny letového řádu. Takže i v rámci chytré evropské se snažíme o tuto integraci letiště do chytrého města. Základem chytré evropské jako digitálního polygonu je vytvoření digitálního dvojčete. Digitální dvojče nebo digital twin anglicky zahrnuje data, informace a znalosti. Data sbíráme pomocí detektorů, kamerových systémů i mobilní telefony je zdrojem dat. Mohou to být systémy kooperativních inteligentních dopravních systémů založený na vehicle-to-vehicle, V2V komunikaci nebo vozidlo, infrastruktura. Všechny tyto data, informace by měly sloužit k tomu, aby vznikaly znalosti. Znalosti vznikají pomocí modelů. Když mám informace, tak se ptám, kolik, jak daleko. Když hovoříme o znalostech, tak se ptáme, proč, z jakého důvodu. A právě modelování a simulace nám může říct, co se stane, když uzavřu železniční stanici, nebo co se stane, když uzavřu stanici metra. A na to máme prostředky modelování, například v dopravě je to Sumo, nebo myslím, v environmentálním modelování jsou to systémy PALM a další simulační a modelovací nástroje. Pokud máme dobře zpracován model a simulace je věrohodná, je ověřená, tak potom můžeme predikovat, co se stane v případě nějakého scénáře, o kterých jsem mluvil, a na tento systém se dá už použít umělá inteligence a algoritmy
pro vyjednávání a rozhodování, jako jsou ty agentní technologie. No a samozřejmě celý výsledek je možno prezentovat například pomocí nástrojů virtuální a rozšířené reality. Podíváme se na digitální architekturu chytré evropské, můžeme ji rozdělit na několik vrstev. Ta první vrstva zahrnuje základní digitální mapy, druhá vrstva zahrnuje sběr map dat pomocí detektorů, třetí vrstva je ontologická, která už řeší znalostní model daného území. V té vyšší vrstvě už můžeme použít inteligentní systémy, které vyjednávají a řeší určitou optimalizaci pomocí nástrojů umělé inteligence, a na té nejvyšší úrovni jsou key performance indicators, vlastně indikátory, které chci dosáhnout. Na pravé straně obrázku jsou právě data, které můžeme sbírat z environmentálních senzorů, z dopravních senzorů, jsou to data o emisích, data z IoT, internetu věcí, všechny ty data vedou na zpracování například řízení dopravy nebo na vytvoření environmentálních simulací, a v té nejvyšší vrstvě je potom management dopravy nebo management mobility nebo ochrana životního prostředí. Omezíme-li se na digitální dvojče, tak dopravní systém si můžeme představit, že má tři vrstvy. Je to fyzická dopravně přepravní vrstva s dopravní infrastrukturou, s mobilními dopravními prostředky a objekty přepravy, jako jsou cestující a zboží. Druhá vrstva je energeticko-environmentální, která zahrnuje energetickou náročnost dopravy, energetickou infrastrukturu a také případné znečištění nebo dopady dopravy na životní prostředí. A třetí vrstva je informační řídící, která využívá právě digitalizaci a inteligentní systémy pro zlepšení obslužnosti území, pro zvýšení mobility cestujících a logistiky zboží. Jako příklad digitálního dvojčete a modelování je toto video, kde je zobrazen vítězný návrh, jak by měl vypadat vleťák v budoucnosti, kde uprostřed by měl být park, dále to jsou odklon dopravy, tramvajové dopravy levou stranou a zavedení čtyřech přechodu pro chodce. A díky právě datům a díky simulačním nástrojům můžeme každou takovouto variantu posoudit a ukázat, v čem bude lepší, v čem bude horší, včetně posouzení dopadu na životního prostředí. Co se týče environmentálního modelování, tak v našem projektu tuto oblast zajišťuje Ústav informatiky Akademie věd, a tady vidíte vývoj teploty kolem kulaťáku, jak se vyvíjí, a zase je možnost stanovit vlastně zranitelnosti. Toto je taky velmi zajímavé, to jsou nanočástice PM10, jak souvisí s dopravou, a vidíte, že v těch odpoledních hodinách nebo v dopravních špičkách roste koncentrace nanočástic poměrně hodně na kulaťáku, a všechny tyto oblasti jsme schopni modelovat a ukázat pro různé varianty, například řešení kruhového objezdu. V rámci našeho projektu Centra kompetence jsme vytvořili software, který právě kombinuje dopravní modelování, modely chytrých budov, modelování životního prostředí a urbání modelování spolu s daty, například z datové platformy Volemio, a
na základě všech těchto simulačních a modelovacích nástrojů jsme schopni stanovovat takzvané scénáře, co se stane, když takový ty what if scenarios anglicky. Takže jsme modelovali situaci během covidu, modelovali jsme, co se stane, když na Polaťáku vyroste nová budova, nebo co se stane po otevření například velkého centra, které se staví na Bořislavce. Všechny tyto výsledky a simulace jsme schopni prezentovat v jednom prostředí virtuální reality nebo augmentované rozšířené reality. Tady vidíte ukázku softwaru, o kterém mluvím, že má 4 části. Ta první část se týká dopravy, kde jsou dopravní modelování, druhá část se týká vlastně životního prostředí, modelování teploty nanočástic a dalších parametrů. Třetí část je zaměřena na energetiku a čtvrtá část na urbanismus, kde jsme schopni zpracováním dat z různých datových zdrojů Českého statistického úřadu zjistit obsazenosti jednotlivých budov a další důležité informace. No a samozřejmě ty scénáře, které modelujeme, si můžeme vzít například do postavení centra na Bořislavce nebo doba karantény nebo postavení budoucí budovy, kterou by měl stavět Sekyra Group na Kulaťáku. A u všech těchto variant jsme schopni posoudit a ukázat dopady jak na dopravu, na životní prostředí, tak na další sociální a energetické aspekty. To je video, který ukazuje prezentaci pomocí virtuální reality, kde vlastně si nasadí uživatel brýle a může se podívat, si tam zobrazovat jednotlivé vrstvy nad touto virtuální mapou. A vlastně všechny ty scénáře, o kterých jsem mluvil, například to dopravní modelování nebo environmentální modelování nebo výstavba nové budovy, tak se může tímto způsobem zobrazovat. Tady třeba je ukázka toho, kolik v daný okamžik se nachází lidí v jednotlivých budovách. No, je to samozřejmě odhad závislý na dostupných datech, ale my jsme schopni takovouto informaci zpracováním různých podkladů získat. Máme tam i několik budov, které jsme zanalyzovali jako chytré budovy, taky vidíte, že tam je doprava jednotlivých scénářů. A výhoda tohoto přístupu je, že já mám jedno vizualizační prostředí a můžu vidět všechny ty modely najednou a tím porovnávat jednotlivé synergie jednotlivých řešení. V závěru bych rád zmínil pár zahraničních aktivit nebo výzkumných aktivit, které hodláme nebo se snažíme v rámci chytré evropské řešit. Jednak naši doktorandi s tímto systémem pracují, protože máme data a například tady to je můj doktorand, který se snaží vlastně provádět dopravní modelování a optimalizaci pomocí virtuální reality na Kulaťáku. Využíváme algoritmy umělé inteligence, kde se snažíme optimalizovat i energetické náročnosti jednotlivých budov nebo odpovědět za otázku, pokud by určité procento budov kolem Kulaťáku se vybavilo solárama, jak by vypadala energetická náročnost a tak dále. Mám rado, že se nám podařilo uzavřít smlouvu s Technickou univerzitou v Berlíně, která má podobný polygon, jako je chytrá evropská, který vede od Braniborské brány až k univerzitě, Technická univerzita Berlín, a
která je tady zakončena sice složitějším, ale také krohlivým objezdem. A naši kolegové mají projekt BIE-Intelli, na kterém bychom rádi spolupracovali a díky této spolupráci i řešení autonomní mobility, které se testuje v Berlíně, bychom rádi testovali na chytré evropské. Máme společný double degree program s Texaskou univerzitou v El Pasu, kde i studenti mohou potom na těchto poligonech pracovat. Vznikla i společná laboratoř mezi ČVUT fakultou dopravní a University of Texas El Paso, kterou vidíte a která je zaměřena jednak na virtuální realitu a jednak na augmentovanou realitu, kde výsledky projektů a simulací jsou prezentovány na 3D vytištěném modelu. Rád bych využil této příležitosti a pozval vás na Smart City Symposium v roce 2022, které bude v květnu a kde se sjede celá řada našich kolegů zahraničních a kde budou prezentovány současné výsledky ve Smart City pod záštitou IEEE, což je velmi prestižní vědecká organizace a všechny příspěvky jsou součástí databází Scopus a of Science. V rámci konferencí se snažíme také prezentovat výsledky a modely chytré evropské, takže tady je ukázka prezentace městského simulačního systému pro naše americké kolegy. Takže já jsem rád, že jsem vám mohl prezentovat projekt chytré evropské, protože tento projekt je založený na kooperaci. Celý koncept je o tom, že vlastně bude jedno prostředí, kde budou k dispozici data a různé projekty, které řešíme, budou řešeny v této oblasti a tím mohou vznikat vzájemné synergie a můžeme vlastně postupně budovat ukázku toho, jak by takové chytré město nebo chytrá čtvrť nebo chytrá ulice mohla v budoucnu vypadat. Takže děkuji za pozornost. Děkuji Mirkovi Svítkovi za pohled Mirek. Z naší krajiny, jak my se ujímáme vlastně té výzvy digitální dvojčat. Je dobré vidět, že máme na čem stavět, že je tady skupina lidí, která se tomu věnuje a myslím si, že je důležité, že také České vysoké učení technické, respektive SCIRC, je jedním z evropských digitálních inovačních hubů. To znamená, bude součástí toho ekosystému rozvoje digitalizace v Evropě. A to je něco, co nám dává předpoklad přejít od těch pilotních projektů systému a vlastně následně z toho systému škálovat ta řešení pro města. Já moc děkuju. Ukazuje to také, že tady je spolupráce s německou univerzitou, s americkými univerzitami a doufujeme, že do budoucna i třeba s Cambridgeskou univerzitou a Centrem pro digitální zastavenou Británii. Já teda ukončím tuto část a chtěl bych vás teď pozvat do naší diskuze. Na naše kolegy máme připraveno několik otázek, takže budeme mít asi 50 minut na to, abychom probrali to, co zde bylo představeno a diskuzí došli k závěru, co to pro nás znamená a jak postupovat dál. Nejdříve bych měl otázku na Melisu. Meliso, ty jsi hovořila o tom, že vlastně ten systémový přístup k infrastruktuře a jeho digitalizaci je už obsažen ve strategiích britské vlády a v dokumentu Naše vize. Jak je digitalizace infrastruktury a lepší využívání dat řešeno v nové britské národní infrastrukturní strategii z roku 2020? Protože to je něco, co my tady nemáme v České republice a vlastně posouvá tu vizi mnohem konkrétněji k určitým cílům a způsobu řešení. Yes, well,
Ano, my jsme velice rádi, že jsme tu národní strategii získali. Skutečně samotná její existence pro nás byl krok správným směrem. A moci mít tuto možnost transformovat, abychom dokázali vypracovat jakýsi atlas nebo naplánovat jakousi cestu, po které se naše strategie bude ubírat, bylo pro nás velice přínosné. Strategie, národní strategie infrastruktury má 4 hlavní oblasti a ta digitalizace je jakýmsi spouštěcem nebo hnacím motorem. Je to věc, která umožňuje existovat dalším věcem a je tedy jakýmsi základem národní strategie. Jde o to, jak, nebo jejím cílem je posílit růst v rámci Velké Británie a nabídnout všem stejná řešení a stejné příležitosti. To vše bude samozřejmě založeno na digitálních možnostech. Sara mluvila o telekomunikacích, širokopásmovém internetu, tak, aby každý a všude měl k těmto službám stejný přístup. Další jsou klimatická neutralita, nulové uhlíkové emise. My samozřejmě nebudeme schopni tento cíl splnit, pokud nedokážeme najít řešení v oblasti stavebnictví, které nám pomohou té klimatické neutrality dosáhnout. A další věc je zrychlení realizace a zlepšení realizace. Já jsem mluvila o projektu 13 v rámci své prezentace. Způsob, jak ho zrychlit, není jen zrychlit tedy jednotlivé fáze projektu. My v Británii pořád mluvíme o tom, jak je potřeba něco vybudovat rychle, ale tady jde o to investovat do digitální stránky věci a mít na mysli ty přínosy, které to může člověku přinést. Spíše než tedy začít zrychlovat až potom, když je ten projekt připraven. Takže ta digitalizace stojí za všemi ostatními věcmi a je základem naší strategie, kterou máme k dispozici. Děkuji, Meliso, za odpověď a komentář. Je velmi zajímavé vidět ten ekosystém v Británii a určitě zde hraje velkou roli Úřad pro infrastrukturu a projekty, který asi velmi propaguje tento systémový přístup. A jasně to ukazuje, že ten pohled na ten kyberfyzický systém začíná být tradicí, začíná být standardem. To znamená, buduju nějakou infrastrukturu, už se zamýšlím, jak využít data k její lepší výkonnosti. A to je naprosto zásadní záležitost. Obrátil bych se nyní na Sarah a moje otázka zní, Sarah, ty jsi hovořila o vlastně velkém rozvoji využití dat a digitální dvojčat v Británii. Jak jsou města a obce aktivní při tvorbě využívání toho nového ekosystému a jaká britská města jsou šampiony v této oblasti? Dobrý den, ano. Ve Spojeném království jsou města velice aktivní, co se týče snahy o lepší využívání dat. Ale myslím, že co se týče digitalizace, jsme teprve na začátku. Pokud jde o způsob využívání dat v rámci národního digitálního dvojčete a napojení na toto dvojče. Ta vize byla připravena jako dlouhodobá vize. Díváme se tedy do budoucna na dalších 10-20 let. Pak teprve budeme v situaci, kdy využíváme data způsobem, který pomáhá lidem vzkvétat a prosperovat. Myslím, že když se podíváte na města, místní úřady nebo městské úřady, pak jednou z hlavních překážek v současné době jsou dovednosti. Co se týče tedy zrychlení, zvýšení rychlosti na této cestě,
získání správných dovedností hodně závisí na transformativním vedení. My potřebujeme ty lídry. Lídry, kteří chápou přínosy, které má lepší využívání dat a na této cestě k digitalizaci. Lídři nastaví v organizacích vizi jako celek a potom je potřeba investovat do těch správných dovedností. Vy potřebujete celou škálu různých dovedností, abyste ty přínosy mohli získat. Já bych zdůraznila, že je to opravdu dlouhodobý proces. Vy se mě ptáte, která města jsou na předním místě. Ano, Londýn, samozřejmě v Londýně bychom našli dobré příklady, ale jsou takoví šampioni i ve zbytku Spojeného království. Příklady najdete všude. Je potřeba se z nich poučit a sdílet jejich zkušenosti, protože nechceme objevovat něco, co už bylo objevené na té naší cestě. Chtěla bych upozornit na DT Hub a celou řadu případových studií. Možná, když napíšu odkaz, tak dáte ten odkaz k dispozici našim sledujícím. To se netýká jen měst v Británii, ale je to mezinárodní úroveň. Děkuji. Sarah, děkuji moc. Strašně jsem rád, že jsi zmínila digitální hub při Centru pro digitální zastavenou Británii. Sám jsem členem, vím, že už je přes 1000 členů. Mirek je taky členem a jsme rádi, že se této komunity můžeme účastnit. Je to mezinárodní komunita, takže je to inspirace i pro města a obce. Důležité je to zmínění, ta zmíněná otázka těch dovedností. Ta je naprosto zásadní, jo, protože jestli se blížíme k tomu, že budeme škálovat ta řešení, tak musíme mít lidi, které jsou schopny vlastně tato řešení vytvářet. A to není záležitost malého okruhu lidí a pilotních projektů. Stejná otázka na Mirka. Jaká je situace u českých měst a obcí? A máme české digitální šampiony mezi městy a obcemi v České republice? Ne, já bych řekl, že oblast smart city nebo vůbec o digitalizaci je velký zájem. Je to vidět z toho, že i na ministerstvu pro místní rozvoj vznikla skupina, vznikla koncepce, dokonce i vlastně touto oblastí se zabývá svaz měst a obcí. Před mnoha lety vzniknul Czech Smart City Cluster, kde i řada měst byla velmi, velmi aktivních. A já bych využil tady tu příležitost a poděkoval ARIB, protože to je zrovna ukázka toho, jak tyto informace dál šířit. Co se týče toho zájmu nebo těch šampionů, tak každý to město je jiný. Já tím, že už v tom oboru jsem poměrně dlouho, tak pamatuju vlastně, když město Písek přišlo vlastně s první koncepcí, historicky první koncepcí v České republice, jsou i města malí, jako je Milevsko, které dostávají různé ceny za různé smart řešení. A samozřejmě Praha, protože Praha je poměrně velký město, srovnatelný s dalšíma hlavníma městama v Evropě, takže má operátora ICT, který vlastně spravuje datovou platformu IPR, Institut plánování a rozvoje, zase spravuje digitální mapy, takže máme spoustu znalostí, informací, ale to, co nám asi nejvíc chybí, je integrátor, jak to zintegrovat dohromady. Protože i co se týče univerzit, i co se týče toho vědeckého světa, tak si myslím, že lecos se umí, že to není jenom ČVUT, ale je to VUT v Brně, který dělá velmi zajímavý věc, je to Západočeská univerzita, Ostravská univerzita, ale to, co trošku závidíme i Velké Británii, je to, jak dokázali vlastně zmanažovat všechny tyto oblasti pod jednu střechu a jakým způsobem metodicky vést ty jednotlivé komponenty tak, aby postupně vznikal výsledek, jo, který je velmi
zajímavý a pro nás velmi poučný. Děkuji, Mirku. Myslím, že to bylo výmluvné. Takže přejdeme k tomu druhému okruhu otázek a tomu se bude týkat digitální zralosti v infrastruktuře. Meliso, ty jsi se zmínila o digitální zralosti vlastně vlastníků aktiv, ale jakýkoliv podniků. Existuje nějaký nástroj, který britská vláda nebo britská komunita používá k tomu, aby zjistila, jak na tom ten vlastník aktiv je z hlediska digitální zralosti v oblasti infrastruktury? A jsou tato data nějakým způsobem shromažďována a vytvářena nějaká srovnání, tak aby bylo vidět, kam se celý obor v oblasti digitalizace nebo napříč infrastrukturními systémy pohybuje? Ano, v Infrastructure Client Group já vedu programy pro tuto organizaci, klientskou skupinu pro infrastrukturu a máme pracovní skupinu pro digitální transformaci. A ta právě shromažďuje údaje o příslušných vedoucích pracovnících z jednotlivých ekonomických subjektů, ať už se jedná o dopravu, energetický sektor, sítě, jadernou energetiku a širokopásmové připojení. Asi před 4 lety jsme začali hledat způsob, jak používat, jak měřit naše klienty, co se týče jejich zralosti, nějakým stejným jednotným způsobem. Tu věc jsme rozpracovali. Na začátku to byla jenom jakási excelová tabulka a jen málo lidí z jednotlivých organizací chápalo a vědělo, co to ta digitalizace má být, ale i tak byly výsledky poměrně pozitivní a v současné době jsme se vlastně posunuli, máme dotazník, který jde nad rámec jednoduchého ano nebo ne, který lze rozšířit po celé té organizaci. Já myslím, že se k tomu ještě dostaneme. V té organizaci o té transformaci musí vědět všichni, nejenom ti, kteří se to dozvědí od generálního ředitele. Všichni musí vědět, kdo se stará o tu digitalizaci, jaký digitální tým. Takže vlastně v té organizaci musí panovat úplně široký pohled. A také možnost srovnávat se s obdobnými organizacemi a to nejen ve vašem sektoru. Třeba vodohospodářská společnost se může srovnávat i s jinými společnostmi, třeba z oblasti dopravy. My jsme publikovali výroční zprávu z loňského roku a myslím, že jsme se stali svědkem velkého posunu, velké změny, asi způsobené covidem mezi lety 2019 a 2021. Tam došlo k velkému vyrovnání. A jsme také svědky toho, já jsem mluvila o vize, strategická vize a její realizace. My vidíme, že klienti v tuto chvíli mají nějakou takovou strategii a vlastně se chystají na její realizaci a probíhá jejich realizace. Sara mluvila o dovednostech a právě to je to, co teď tedy nemáme. Potřebovali bychom spousta lidí, kteří ty dovednosti mají, aby mohli tu věc realizovat a měl by to být opravdu každý v té organizaci v rámci toho procesu. Ještě bych měla zmínit radu vedení ve stavebnictví. My s nimi spolupracujeme, takže jsme začali dělat průzkum i v jiných oborech, nejenom pokud jde o infrastrukturu. A spolupracujeme na tom s konzultační společností Matt McDonald a oni zpracovávají na základě tohoto průzkumu vlastně index té vyspělosti a ten je k dispozici na jejich webových stránkách. Meliso, děkuju moc. Znám Smart Infrastructure Index. Hodně jsem ho používal i ve své práci pro Mott McDonald.
A chtěl bych se zeptat Mirka, je tady nějaký takový nástroj, který by mohly vlastně města, podniky, správci aktiv využívat, tak aby si řekli, kde jsou? Protože když nezjistím, kde jsem, tak ani nejsem schopen si představit tu cestu, kam chci dojít. A jestli jsou nějaká benchmarkingová data, která jsou sbírána ať už sektorově nebo multisektorově v České republice? No, já musím říct, že nejsou jednak benchmarková data a ani není obecně přijatá metodika, jak posuzovat digitální zralost. A kdybych citoval našeho velikána Járu Cimrmana, který říká, že kdo nemá cíl, tak nepozná, že zabloudil. Takže myslím si, že tam máme jako co dohánět. Dobře, tak tento okruh uzavřeme. Jako je to velmi jako zajímavý vidět, jako že je tady z čeho brát. Ty informace jsou, ty nástroje jsou. Takže asi by nebylo vůbec obtížné tu věc používat. Nyní bych se zaměřil na oblast digitální dvojčat a rámce pro správu dat. A otázka na Sarah. Jaký je současný stav vývoje rámce pro informační správu na digitální dvojčata a kdy bude dokončen? A jak dlouho tento proces dosud trval, jak bylo provedeno sladění s existujícími technickými normami na infrastrukturu při tvorbě tohoto newspeaku digitálních dvojčat? Zajímavá a důležitá věc je, že když hovoříme o digitálních dvojčatech, tak vždycky očekáváme, že bude všechno probíhat rychle, ale je důležité si uvědomit, že to trvá nějakou dobu, než dosáhnete nějakých přínosů z té digitalizace. A pokud jde o rámec pro správu dat, tak to je také běh na dlouhou trať a je to spíše takový maraton než sprint. Takže doporučení pro rámec pro správu dat jsou z roku 2017, když jsme byli v počátečních fázích toho rozvoje toho rámce. Takže jsme vlastně potom na tom pracovali několik dalších let. A nejprve jsme tedy dávali dohromady základy, na kterých budeme stavět. A ten rámec samotný se bude sestávat z technických standardů, z postupů, z norem, z postupů pro sdílení dat a celé řady dalších postupů. A rozvoj všech těchto věcí si vyžaduje čas, takže nás čeká ještě 5, 10, 15 let práce. Je to skutečně proces na dlouhou dobu. Dokonce i když máte k dispozici technické standardy a dohodnete se na technických standardech, samozřejmě do toho mluví celá řada zúčastněných subjektů a z různých oborů, takže to trvá, tak potom ještě je zapotřebí uplatnit ty standardy v praxi a to zase trvá. Takže je důležité zaměřit se na to, aby všichni postupovali koordinovaně a aby všichni přispívali k budování toho rámce pro správu dat. Je důležité tedy skutečně zajistit účast každého v tom rámci. A to souvisí také s mezinárodní spolupráci. Ve Velké Británii se zaměřujeme na rozvoji rámce pro Velkou Británii, ale data vlastně neuznávají hranice. A proto jsme právě zřídili ten DT Hub, který umožňuje mezinárodní spolupráci se zahraničními partnery právě na rozvoji toho rámce pro správu dat, aby jsme dospěli ke společným standardům. Protože pokud budeme mít různé přístupy k sdílení dat, tak ty náklady nakonec budou mnohem vyšší. My jsme tedy zjistili v praxi, že vývoj rámce trvá nějakou dobu. Některé obory jsou v této fázi v čele této snahy, protože si uvědomují užitečnost těch dat, takže
některé obory, někteří aktéři se snaží pročistit vlastně data tak, aby jim to umožnilo potom kvalitně provádět management a řízení na základě dostupných dat. Takže tím je zapotřebí také začít tím, že zkontrolujete data, která máte k dispozici, a pročistit je a tak, aby byla spolehlivá a abyste je potom mohli následně opakovaně používat v budoucnosti pro různé účely. To samotné si vyžádá určitě velké investice a vyžádá si to také čas, ale to je vlastně jedna z důležitých fází přípravy, které mohou udělat firmy, když se připravují právě na to, aby se zapojili do toho rámce pro správu dat. Takže to jim umožní potom kvalitněji sdílet data v budoucnosti. Děkuju, Sarah, za odpověď. Jasně to ukazuje, že vytváříme úplně nový ekosystém. A jak Yuval Noah Harari říkal, že lidstvo prošlo několika fázemi revolucí od kognitivní, zemědělské, průmyslové, tak jsme ve fázi té digitální transformace. A je to opravdu bych na dlouhou tráť. Já jsem si dočetl na stránkách Centra pro digitální zastavenou Británii, že se prošlo asi 12 technických standardů, že se zjišťovaly terminologie, překryvy, duplicity, aby se vytvořila ta nová vrstva digitální, která by umožňovala vlastně uchopit to napříč těmi sektory, což samo o sobě vypovídá, o jaký úkol jde, a je dobré toto vidět. Ještě bych tomu dodal, že samozřejmě Evropa mimo zelený úděl má v podstatě druhý vlajkový program, a to je Evropa připravená na digitální věk. A je tady zhruba 9 takových oblastí, na které se to zaměřuje. A tady vidíme ten obrovský potenciál, který to může mít, protože některé země to může katapultovat průmyslově, hospodářsky úplně někam jinam, když pochopí tu epochální příležitost, která tady v současné době je. Já bych se teď obrátil na Mirka a otázka, máme nějaký takový společný rámec, společný jazyk, ontologie, a pracuje na tom někdo? Pracujeme na tom. Výhoda České republiky je, že je poměrně aktivní v konceptu průmysl 4.0 i na vlastně Českém institutu informatiky, robotiky a kybernetiky je velká skupina, která se touto oblastí zajímá. Dokonce naše laboratoře velmi úzce spolupracují s německými univerzitami a i ten náš přístup, jak se týče těch ontologií a všech využití umělé inteligence a kybernetiky, hodně z toho průmyslu vychází. Ale když se vrátím zpátky k těm chytrým městům nebo k té naší chytrý evropský, tak se to tam teprve začínáme učit. Jo. Začínáme se učit ty ontologie těch překryvů, protože jinou terminologii používají odborníci na životní prostředí, jinou na dopravu, jinou na stavebnictví, jinou na energetiku, a není to vůbec jednoduchá záležitost. A pokud chceme využívat algoritmy umělé inteligence, jak jsem zmiňoval, multiagentní systémy, tak vlastně ty autonomní systémy se musí domluvit. A oni bez jednotné ontologie, bez jednotného jazyku se nedomluví. Lidi se přece jenom snáž domluví, za tím stolem si to můžou vysvětlit, ale ty stroje už to s tím mají větší problém. Ale je to velká příležitost a, jak říkal Petr, je to nový věk, který nás čeká, a nejenom v těch městech, ale i v tom průmyslu, který je pro nás taky velmi důležitý. Děkuju, Mirku. Nyní se posouváme k tématu dovedností a vzdělávání. Už se tady několikrát objevilo, že bez těch lidí to nepůjde. A já bych se chtěl zeptat Melisy, jak vnímá důležitost reformy dovedností a vzdělávání, aby se digitální přísliby 4. průmyslové revoluce v praxi naplnily. A jakou roli v tomto hraje Centrum pro digitální zastavenou Británii? A jak je také řešené ten vztah do té praxe pro města a obce, reskillingový, upskillingový programy, školení, doškolování, přeškolování, a co se chystá v Británii v tomto směru?
To je velice důležitá otázka. Myslím si, že toto téma, které tu zaznělo několikrát dnes dopoledne, že velice důležití jsou lidé, takže řízení informací znamená, že praví lidé, správní lidé mají ve správný čas potřebné informace tak, aby přijali taková rozhodnutí, která umožní dosáhnout lepších výsledků. Takže lidé jsou v tomto kriticky důležití. Ve Velké Británii jsem hovořila s různými orgány a rada vedení ve stavebnictví v roce 2021 připravila vlastně takový plán pro vzdělávání pracovníků ve stavebnictví, což je tedy plán, který zahrnuje celý sektor stavebnictví a vlastně je založený na systémovém přístupu. A pokud jde o to centro pro zastavěnou Británii, tak ti spolupracují s univerzitami, nedělají věci izolovaně a zaměřují se také na technické a nejenom na technické aspekty, ale také na lidi. A to je velice důležité v případě spolupráce s univerzitami. My totiž potřebujeme, aby univerzity tedy vzdělávaly lidi v dovednostech, které budou zapotřebí v budoucnosti. Je to mnohem efektivnější, než když se potom každý obor snaží vlastně tuto mezeru dohánět samostatně. A máme také rámec, vzdělávací rámec pro absolventy ze škol, které jim umožňuje zase ještě více rozvíjet je dovednosti. A chtěla jsem ještě dodat něco, což už jsem zmínila, že je důležitý každý jednotlivý člověk. A každá organizace musí projít digitální transformaci, pokud má přežít tu čtvrtou průmyslovou revoluci. A to znamená, že každý člověk v té organizaci bude mít k dispozici informace potřebné pro správné rozhodování. Takže lidé ve vaší organizaci potřebují dovednosti tak, aby dokázali plnit tu svoji úlohu, kterou sehrávají. A je tedy důležité, abychom měli tedy programy na rozvoj dovedností v rámci jednotlivých organizací. Meliso, děkuji velmi za tuto odpověď. Samozřejmě to ukazuje, že bez těch lidí to nepůjde. A to mě vrací jakoby k Mirkovi, protože vlastně je prodekanem fakulty dopravní Českého vysokého učení technického. A chtěl bych se zeptat, co České vysoké učení technické Praze v tomto směru nabízí, jak ve vztahu ke standardním inženýrským, ale i postgraduálním programům a také co se týče doškolování, přeškolování, včetně jako zaměstnanců města, obcí. No já mám radost, že máme akreditovaný jednak magisterský a i doktorský program Smart Cities, který je vyučovaný jenom v angličtině, oba dva jsou vyučovaný jenom v angličtině a ten magisterský program Smart City máme jako double degree, dvojitý titul z Texas University at El Paso, kde mám taky možnost působit a máme vlastně první studenty, kteří jsou dneska v Americe a řeší chytrou hranici jako součást chytrého města, takže vytváří vlastně digitální dvojče chytré hranice, která je taky významnou součástí, jako jsem hovořil o těch železničních stanicích nebo letištích, tak v některých zemích to jsou i hranice, protože ta skutečně je bottleneck nebo takovým úzkým hrdlem propojení dvou měst El Paso a Ciudad Juárez. Takže si myslím, že se v této oblasti poměrně snažíme. Máme řadu výzkumných projektů financovaných jak z technologické agentury České republiky. Mě velmi těší ta spolupráce s městem Berlín, kde je podobná chytrá ulice a digitální ulice, kde vlastně Německo testuje svoje autonomní vozidla a svoje systémy a softwary budoucí dopravy. A
Co se týče toho doškolování nebo těch postgraduálních studií, tam si myslím, že to je ještě trošku horší, že tam zatím v České republice to není úplně standard, aby univerzity prováděly takovéto školení, ale věřím, že do budoucna se to povede, nebo že bude o to zájem a i třeba ten polygon, tý chytrý evropský, může být významnou ukázkou, co všechno technologie umožňují, jak to dělat a vlastně to dělat v té malé škále, jak tady bylo řečeno, naučit se to a pak teprve jít na to, na ty větší územní celky, jako součásti měst nebo celý města. Děkuji, myslím, že tato debata ukazuje, že tady bude muset dojít poměrně zásadní změně, pokud chceme být úspěšní do budoucna. A jak se zmínila Sarah, je to otázka jakéhokoliv podniku, jakéhokoliv města, protože ta digitalizace je něco, čemu nikdo neunikne. A samozřejmě ta příležitost být lepší než ty ostatní se už nikdy opakovat nebude. Strašně zajímavý je ten institucionální systém Centra pro digitální zastavěnou Británii, který sídlí vlastně to centrum u Cambridgeské univerzity, což jenom ukazuje to propojení řešení s tou lidskou stránkou, s tím vývojem lidských zdrojů a vzdělávání. A moje otázka zní na Sarah, co vlastně, kolik lidí v současné době pracuje v tomto centru, jak je zhruba roční rozpočet, abychom dokázali pochopit, kolik to celé stojí, pokud by si to česká vláda objednala. A jak se Cambridgeská univerzita účastní tohoto činností centra a aktivit. Já nemám přesná čísla, co se týče počtu lidí a rozpočtu, ale mohu říci, že Center for Digital Built Britain funguje velice efektivně, vede digitální transformaci zastavěného prostředí a velice efektivně dává dohromady lidi i zdroje. Myslím si, že v tomto to centrum skutečně má dopad, co se týče poskytování té funkce, tedy dát dohromady velice rozmanité odborníky z mnoha oborů, různé typy lidí. Prostě něco, co se týká každého. Centrum skutečně úspěšně působí na různé skupiny aktérů a daří se mu tedy propagovat benefity digitalizace a toho, jak se vydat na tuto cestu nějak jednotně, spíše než mnoha různými způsoby. Myslím, že centrum má v tomto velký vliv, i také ho samozřejmě podporuje Cambridgeská univerzita, kde mají spoustu odborníků a i ostatní univerzity. Samozřejmě v Cambridge to nekončí. Ve Velké Británii je spousta univerzit a ta spolupráce je i na mezinárodní úrovni. Je to model, který, myslím, je užitečný i pro ostatní země. Mám za to, že ta schopnost dát dohromady, propojit a koordinovat lidi z mnoha různých sektorů je velice důležitou funkcí. A vždycky každý říká, kdo to bude dělat, kdo se toho ujme. Bude to nějaká veřejná organizace nebo kdo to bude? Tak, aby ty přínosy sdíleli i soukromý, i veřejný sektor. To je tedy Centrum pro digitální zastavěnou Británii a na konci března, doufejme, se nám podaří dokončit ten velký projekt. A Catapult je, to jsou subjekty, které propagují inovace, propojená místa,
města, místa ve Velké Británii. Myslím, že je to správné místo, kde tady využít Credo a podobné projekty. A vždycky to vždycky následuje otázka, jak ty různé organizace co nejlépe svolat a koordinovat. Víte, je tolik různých iniciativ, tolik různých míst. Jak to zařídit, abychom všichni postupovali kupředu společně, namísto toho, abychom si dokonce konkurovali. Jen tak totiž budeme schopni čelit velkým výzvám, jako je třeba změna klimatu. A já si myslím, že to zvládne právě ta organizace jako Center for Digital Build Britain, která dokáže spolupráci tohoto typu zajistit. Děkuji. Já si myslím, že tvoje odpověď ukázala ten potenciál toho koordinačního centra, toho centra, které vlastně bude propojovat soukromý sektor, veřejný sektor, univerzity. Já sám jsem se trošku seznámil s tou činností centra. Myslím, že tam je víc, že tam je 20 stálých zaměstnanců, ale je tam hodně takových expertů, které jsou zatím na konkrétní vlastně úkoly a je to velmi rozmanité napříč těmi programy, které Centrum pro digitální zastavenou Británii v současné době vytváří. Já bych se chtěl zeptat Mirka, myslíš si, že tento příklad je replikovatelný v České republice a měla by případně České vysoké učení technické v Praze ambici spojovat vlastně tu komunitu, která se bude zajímat o digitální infrastrukturu v České republice? No, já si myslím, že tento model je replikovatelný a že i ČVUT, zejména Český institut informatiky, robotiky a kybernetiky, by měl tuto ambici mít, protože je jedním z největších digitálních hubů evropských. Jak se zmiňoval to Národní centrum kompetence pro kybernetiku a umělou inteligenci, tak to není jenom o Smart Cities nebo o chytrý evropský, ale je tam spousta dalších projektů, zejména z oblasti Industry 4.0, takže my máme poměrně zajímavé znalosti, taky i to Národní centrum kompetence spojuje všechny velké vysoké školy a akademie věd, který se oblastí kybernetiky a umělé inteligence zabývají, ale tam je důležitá ta poptávka i ze strany státu nebo ze strany veřejné samosprávy a z hlediska koordinace celého tohoto systému, protože my jsme vysoká škola nebo řekněme výzkumná instituce a jsme jedna součást celého toho ekosystému a nemůžeme zase nebo nemáme vliv na ty další součásti toho ekosystému. Ale rozhodně je to velká příležitost a jsme připraveni. Děkuji, Mirku, za odpověď. Jasně to ukazuje, že Česká republika bude stát před strategickým rozhodnutím, jestli bude pořád v tom módu pilotních projektů, jakési iniciativy ze spodu, nebo tak jako Británie se pojme vlastně tu výzvu a tu příležitost strategicky a dá tomu nějaké jako opravdu silnou podporu. Myslím si, že ty náklady roční nejsou zas tak veliké oproti nákladům na jiné činnosti státu. Takže by to stálo určitě za probádání a vlastně nastavení nějakého modelu, který by mohl být funkční pro podmínky v České republice. Já bych se chtěl zeptat Melisy. Já jsem byl s úžasem jsem koukal na ten robustní systém, kde v těch sloupečcích byly ty odpovědné osoby a že každý 14 dní se setkávají, že to je opravdu vlak, který vlastně je to takový roj včel, který už míří jedním směrem. Chtěl bych se zeptat, jak se tohoto procesu účastní města a obce, jo? Protože jsem tam viděl tu klientskou skupinu, tam samozřejmě jsou především zástupci průmyslu, stavebnictví a tak dále. A jaká je angažovanost města a obcí? Já bych řekla, že tady máme co zlepšovat. V té prezentaci mé byl snímek, který ukazuje cíle
na univerzit na národní úrovni a potom těch menších a někde uprostřed jsou tam města a místní samosprávy. A řekla bych, že to je takové naše nejslabší místo, že tady nemáme metody financování, způsob rozhodování, jak se tedy dostat k lidem na této úrovni, ale směřujeme tím směrem. Já jsem mluvila o čtyřech oblastech, jedna z těch oblastí jsou budovy a tam se zaměřujeme na tu společenskou komerční infrastrukturu. A je to také věc, které se věnuje investiční banka britská do nové infrastruktury. Jednou z nejdůležitějších oblastí je přístup založený na, je lokální přístup, tedy přijímání rozhodnutí na úrovni konkrétních míst. Tees Valley například se podílelo na transformaci, která byla zaměřena právě na konkrétní místo. Samozřejmě bavíme se i o dalších místních partnerech širší komunitě. Doprava, infrastruktura, dovednosti, bydlení. Takže ano, my se začínáme vydávat tímto směrem, ale určitě to od nás bude vyžadovat největší zapojení. Meliso, děkuji moc. Zase nás to dostává do tématu města obcí, které jsou velmi důležité pro boj s klimatickou změnou a ta covidová pandemie nám ukázala zranitelnost právě města obcí a ta digitalizace by mohla i pomoci při řízení případných dalších pandemií, což je další rozměr, který jsme tady ještě nezmínili. Pro mě je inspirativní velmi to, že v podstatě města mají nějaký výhled toho, jak by do budoucna mohly fungovat v tom novém prostředí. A samozřejmě v Čechách vznikají různé asociace, které se snaží spojovat města a obce, ale do budoucna je to určitě další výzva tuto záležitost posunout dále od toho průmyslu také k městům a obcím. Blížíme se ke konci. Poslední sada otázek. První je na Mirka Svítka. Co by si česká města mohly odnést jako inspiraci z projektu Chytrá Evropská? Já si myslím, že by si mohli odnést to, že je třeba začít prvním krokem. To se říká, každá cesta začíná prvním krokem, nebát se a něco zkusit. To, co se zkouší, může být skutečně v malé škále, může to být jedna ulice, jeden problém, který tam je, ale už jakmile to člověk zkusí, tak pochopí, kde jsou problémy, najde správný lidi, naváže správné kontakty a potom dál se ty systémy dobře rozšiřujou. Nedoporučoval bych příklad jít rovnou na celé město nebo na nějaké velké celky, ale skutečně step by step, jak říkají kolegové v Anglii, tak takovýmhle způsobem postupovat a postupně se učit. A samozřejmě, jak vysoké školy a v každém velkém městě jedna vysoká škola, kde většinou jsou i ty digitální huby, kde jsou i školení lidi, jim rádi v tom pomůžou a myslím si, že i takhle lze celou plošně po celé České republice začít s digitalizací, ale určitě se to neobejde bez nějakého toho integrátora, který jsme začínali, protože my, to, co nám nejvíc chybí, je systémový integrátor. Ne na úrovni koncepcí, ale na úrovni standardů a jednotlivých postupů, jak pracovat. Jo, a to si myslím, že když se podaří naší vládě do budoucna tady to zajistit, takže bychom mohli udělat nejenom ten malý krůček vpřed, ale trošku větší krok. Děkuji, že jsi zmínil ten problém asistenčních center, digitálních asistenčních center, jo? Že to není jenom záležitost Prahy, velkých měst,
ale že nikdo by neměl být opomenut a vytvoření toho ekosystému i na té lokální úrovni nebo regionální úrovni, kde by bylo možné vlastně ty znalosti sdílet a rozšiřovat povědomí o příležitostech a rizicích, které s tímto jsou spojeny. Otázka na Sarah. Jaké by bylo tvoje doporučení ohledně, jak kde začít s digitálními dvojčaty? Já vlastně jenom mohu potvrdit, co zmínil Mirek. Začněte s tím, že si definujete problém, který chcete vyřešit, nebo nezačínala bych tím, že bych si řekla, oh, chtěla bych si udělat digitální dvojče toho města, protože to je velice velký úkol. Takže bych začala vždycky definováním problému, který chcete vyřešit, jestli chcete třeba přestěhovat parkoviště, změnit nějaké sítě, nebo změnit to, jak projíždějí auta městem. Takže čím menší problém na začátek, tím lepší. Myslím si, že to je nejlepší způsob, jak začít. To znamená, musíte vlastně si najít ten účel, pro který použijete to digitální dvojče. A potom tedy je zapotřebí vybrat si vhodné lidi, kteří na tom budou pracovat a zapojit do toho uživatele toho digitálního dvojčete. Také byste si měli definovat vizi toho, co chcete dosáhnout s pomocí toho digitálního dvojčete. Pokud budete mít takovou vizi k dispozici, tak ji vizualizujte, ukažte ji ostatním lidem. Mapy můžete použít, ty jsou užitečné a je důležité skutečně vizualizovat to a pokud vizualizujete, tak skutečně budou všichni lidé z různých oborů mít společnou představu o tom, o co se snažíte. Děkuji. Děkuji, Sarah. Ta zmínka o té vizi, kde vlastně začínala i Británie v té národní, v tom národním řešení digitální infrastruktury, to je podstatný krok. Tam se dostávají ti lidé na stejnou úroveň vědomí, cílů a tak dále a poté je možné začít. Začít promýšlet, kam chci dojít a jak tam chci dojít. To znamená, to jsou už potom ty reálné kroky a u každého města a obce to bude trošku jiné s ohledem na možnosti, na velikost těch problémů. Já jenom bych doporučil jednu věc, vyberte si nějakou problémovou oblast nebo tu oblast, kde jsou největší problémy, kde a kde je naopak možnost nejvíce využít těch příležitostí, například kolem nádraží či středů měst, tak abyste si vyzkoušeli něco a následně můžete pokračovat dál. Poslední otázka pro Melisu. Bavili jsme se o tom systémovém přístupu a využití té kyberfyzické infrastruktury. Je to nová doba, začínáme nově přemýšlet o té infrastruktuře. Jaké by bylo tvoje doporučení, jak k tomu přistupovat? Mám projekt radnice, mám projekt vodovodů, kanalizací. Jak prakticky tohoto uchopit, abych vlastně učinila krok, který mě do budoucna pomůže a naopak ušetří některé problémy, které bych do budoucna mohl mít? Moje odpověď bude vlastně podobná tomu, co už tu zaznělo. Musíme se zaměřit na výsledky a na zapojené strany. Neřešit to jenom technologicky, neřešit to v silech oddělené a je důležité také vidět, jak to, co děláte, vlastně zapadne do toho celkového obrazu, do celkových systémů a také je důležité začít budovat postupy a orgány pro to místně orientované rozhodování a je skutečně do toho důležité také zapojit lidi, kteří z toho budou mít přínosy a z hlediska fyzického je důležité, abyste ty kyberneticko-fyzikální aktiva řídili stejným způsobem, jakým řídíte svá fyzická aktiva, to znamená, abyste si uvědomovali, jakou mají hodnotu. Děkuji za zmínku o místním přístupu, o tom jsme mluvili minulý týden a o té angažovanosti lidí, kteří je nutné vtáhnout do toho problému. A samozřejmě ten systémový přístup je o té konkrétní městu, obci, tak je to o nějakém lídrovství v této věci a je to podle mě zásadní záležitost do budoucna zvládat tyto černé labutě, které k nám mohou
z různých koutů, z různých směrů připlout a potom ty firmy jsou na to připravené, města jsou na to připraveny a můžeme pokračovat dál a jsme schopni ty šoky nějakým způsobem zvládat. Takže moc vám děkuji a předal bych slovo Tomášovi, aby udělal takový souhrn, o čem jsme dneska diskutovali a možná i nějaké doporučení. Tak Meliso i Sarachy, já bych vám chtěl moc poděkovat za nás, za velice inspirativní prezentace i debatu. Já bych chtěl, my jsme dostali jeden komentář, tak bych chtěl jenom zmínit tady pro vás. Dostali jsme od Vládi Maliny, člověka, kterého známe a kterého si vážíme, protože Vláďa prošel stavebnictvím a stavebními firmami po celém světě, to znamená vidí kontext České republiky i v tom, co se děje v Anglii a v zahraničí, tak tady musím asi uvíct trošku na pravou míru. My, když tady prezentujeme právě informace a zkušenosti z Velké Británie, tak samozřejmě musíme upozornit na to, že i stavebnictví nebo Velká Británie samozřejmě má nějaký historický vývoj. Je to v kontextu, který se nějakým způsobem samozřejmě u vás vyvíjel. Velká Británie investovala do prostě z moderních pilířů stavebnictví. To se skládalo ze prostě posílení schopností lidí, kvality institucí, efektivního smluvního práva, kultivace obchodních smluvních vztahů. To znamená, je to samozřejmě jakoby ta naše snaha přenést zkušenosti od vás k nám, tím, že možná i řekneme, pojďme to jenom přeložit a pojďme se inspirovat, tak je trošku vedena s tím, že bychom rádi nějakým způsobem pomohli. Já asociaci vedu už 10 let a s Petrem se snažíme v Čechách to prostředí změnit. Musím přiznat, že v České republice to je velice obtížné vůbec navázat spolupráci nejen s veřejným sektorem, ale i v rámci toho privátního sektoru. Je to velice komplikované. My pořád každopádně nestrácíme naději a snažíme se nejen inspirovat, ale nabízíme spolupráci a budeme v tom pokračovat. Tak já jsem velice vděčný za to, co nám britské kolegyně prezentovali, protože nám ukázali právě tu spolupráci v odvětví, kterou my tady teď hledáme, pevně věříme, že budujeme. To, co nás nadchlo, že kooperace je možná. Tak pro naše diváky, možná jste očekávali, že vám ukážeme nějaké konkrétní řešení, nějaké technologické prvky třeba, nebo něco konkrétního využití v městech. My jsme to trošku úmyslně neudělali, protože si myslíme, že úplně ten začátek není právě o tom. To, co je důležité, se pobavit trošku, získat odstup a říct si, není to o tom konkrétním řešení, ale je to o tom, proč. Já jsem si myslel, že tady řeknu sám za sebe něco chytrého, ale ve skutečnosti už se opakuju, protože to tady zaznělo v těch doporučeních, které jsme slyšeli. Nedělíme digitalizaci, protože je trendy a protože se to od nás očekává, ale dělíme to proto, že to je pro nás nástroj, jak lépe řídit město, jak pomoci prostředí, v kterém žijeme. Digitalizace má pomoct fungování měst. Musíme si uvědomit, a to, co tady zaznělo, že infrastruktura je systém systémů. Z naší praxe vidíme, že se mnohdy soustředíme na jednotlivé systémy odděleně, voda, energetika, doprava. To, co tady zaznělo, taky je důležité, aby jsme se zaměřili ne na ty jednotlivé systémy, ale vlastně na ten konečný výsledek. A to je vlastně město, obyvatele a příroda, veškeré prostředí, v kterém žijeme. V Velké Británii vlastně to městské prostředí rozdělují na jakési zastavěné prostředí, přírodní systémy a ten digitální prostor. A cílem je vlastně maximálně využít to prostředí, v kterém žijeme, prostředí města. To, co zaznělo, to bylo velice zajímavé. Možná nepotřebujeme stavět nové, možná můžeme díky informacím a digitálním technologiím řídit poptávku, můžeme řídit potřebu, řídit dopravu, nemusíme stavět možná parkovací domy, můžeme prostě jenom lépe navigovat a lépe motivovat k tomu, jakým způsobem doprava v rámci města funguje. To, co určitě tady zazní ještě, tak potřebujeme nástroje, aby jsme digitalizaci mohli zavádět a určitě potřebujeme jakousi unifikaci dat.
Taky jsme měli debatu o digitálních dvojčatech. To, co bylo zajímavé, tak digitální dvojčata v podstatě spojují ten fyzický svět s tím prostředím a převádí ho do virtuálního prostředí s cílem v podstatě zase dělat věci lépe, efektivněji. Vše spolu spojeno, myslím, že je velice komplikované se orientovat ve spoustě informací, které máme, ale prostě ta vzájemná provázanost, ta se nedá ignorovat. Viděli jsme, že vzniká i národní digitální dvojče, které bude agregovat ty jednotlivá digitální dvojčata právě na úrovni třeba městského prostředí a potenciálně toho národního. Viděli jsme, že digitální dvojčata určitě budou nástrojem v boji proti klimatické změně. Viděli jsme projekt Credo, který byl zaměřený na energetiku, vodárenství a telekomunikace, ale v podstatě ten hlavní cíl byl v podstatě posílit odolnost města vůči klimatickým změnám. Infrastruktura města samozřejmě stojí spoustu peněz a klimatickou změnou bude ohrožena. Potenciální škody, které jsme v České republice taky viděli, mají velké dopady nejen na život lidí, ale taky i na finanční prostředky, které nakonec stejně musíme zaplatit z vlastních peněz, z vlastních daní. Řada oblastí, řada možná i budov městské infrastruktury do budoucna bude problematicky pojistitelná. Dneska pojistné domy na celém světě začínají klimatickou změnu brát jako velký zdroj rizika. Možná se ukáže, že jednak poroste pojistné prémium a možná se stane, že některé objekty třeba nebudou pojistitelné, pokud města neudělají nějaké zásadní opatření. To, co je pro nás důležité, je pochopit závislosti. Bylo zajímavé, že Credo v současnosti vlastně jakoby mapuje rizika povodní, ale bude se rozšiřovat jak na klimatické změny, jakoby vysoké teploty, bude se měřovat na silnice a vlastně na, to znamená, bude růst, nebudou to jenom povodně. Tak a závěrem, v podstatě je to o tom, abychom mohli tyto systémy máme na to, abychom mohli lépe reagovat, a to nejen v tom aktuálním čase, když v podstatě ty škody nastávají, ale je to o tom, že vlastně můžeme modelovat a můžeme reagovat, můžeme předcházet, můžeme reagovat dopředu, můžeme si říct, co se stane, když uděláme toto opatření. Za nás je důležité vědět, mít informace, protože těch informací tam samozřejmě je kolem nás velké množství a správně rozhodovat. To, co bylo zajímavé, tak města si v podstatě mohou díky tomu namodelovat svou odolnost, různé scénáře a zároveň si mohou říct, kolik je to bude stát, a to rozhodnutí, jestli město má být odolnější, ale bude to stát více peněz, uděláme pro to více, anebo ty rizika přijmeme a prostě budeme ty prostředky dávat někam jinam, to je nakonec na rozhodnutí toho vlastního města a obyvatel. Dámy, já bych vám chtěl moc poděkovat. Nevím, jestli máte ještě jakýkoliv komentář, já bych poprosil ještě Petra, jestli chce velice krátce shrnout, a Mirka. Já bych teda doplnil pouze jednu záležitost, a to je to, že skutečně vytvořením té digitální úrovně, se kterou města už mají zkušenost v nějaké podobě, v podobě GISů a jiných informačních systémů, vlastně se dodává obrovská hodnota těm stávajícím aktivům. Každému vlastníkovi aktiv ve městě se dává neskutečná úloha, protože bude mít daleko lepší přístup pojištění, bude mít daleko lepší přístup k vytváření nějakých symbióz energetických do budoucna. Pomáhá to městům řídit ty rizika fyzický, akutní, chronický a tak dále. To znamená, je to svět, kterému neunikneme, a je příležitost vlastně nejenom to uchopit na úrovni měst jako svoji obranu, ale jako průmyslovou, zásadní průmyslovou výhodu, kterou ta Česká republika může dostat. Protože když ty ekosystémy vytvoříme, tak naši lidé a naše firmy v nich můžou testovat svoje produkty. A tento virtuální svět se dá vyvíjet kamkoliv na světě. A všechna města, všechny státy budou řešit podobný problém. Důležitý je,
abychom vytvářeli vlastně český systém, ale zaměřili jsme se na to, abychom se integrovali do těch převládajících a vznikajících vůčích standardů a vlastně využít to v obrazku tu příležitost, která už se nikdy nebude opakovat. Proto, abychom se dostali do té pozice, jako jsme byli před druhou světovou válkou průmyslově. A ta příležitost teď nyní přichází. Takže Mirkovi. No, já myslím, že tady bylo řečeno všechno, že to, co čím je naše doba charakteristická, je, že žijeme ve čtvrtý průmyslový revoluce. Je to skutečně revoluce, není to evoluce, ale revoluce je to právě v tom kyberneticko-fyzikálním prostoru a ve všech těch možností, které to poskytuje, jak v tom průmyslu, tak i ve městech nebo pro jednotlivý státy. V té kybernetice platí, co nedokážu měřit, to nedokážu řídit. Jo, abych řídil komplexní systémy systémů, jak tady bylo řečeno, tak potřebuji jednak sbírat data, ale jednak vytvářet informace, což už je trošku složitější, ale jednak z těch informací generovat znalosti. To už jsou ty znalostní modely a právě na základě těch znalostních modelů se potom můžu rozhodovat, můžu modelovat, můžu predikovat a i současná doba nelehká, ať to jsou ceny vysokých energií, nebo ať je to klimatická změna, která nás čeká, tak vlastně nahrává všem těmto nástrojům, protože bez nich se takhle složitý systémy řídit a ovlivňovat nedají. Takže je to přelomová záležitost, je to skutečně revoluce a záleží na každé zemi, jak se k tomu postaví a bych byl velmi rád, kdyby Česká republika se k tomu postavila aktivně a tuto příležitost využila a dostala se znova na špičku, kde kdysi byla. Tak pánové, já vám děkuji moc krát za skvělou panovou debatu. Dámy, Melissa Zanoko a Sarah Hayes, děkuji moc krát. Doufám, že se s vámi nevidíme naposledy. Mějte se krásně. Děkuji našim divákům za váš čas. Doufám, že jsme vás inspirovali. Určitě budeme pokračovat v těchto debatách do budoucna. Máme už přichystané další panelisty, speakery. Myslím si, že v průběhu třeba 2 měsíců přineseme další pokračování této debaty a zajímavých projektů. Půjdeme i do detailu do konkrétních měst. No a pro ty z vás, pro ty otrlé, tak v 1 hodinu pokračujeme s další debatou zaměřenou na transport a mobilitu ve městech. Debaty se zúčastní města jako Milton Keynes, profesor Andrew McNaughton a Joe Baker z Velké Cambridge. Budeme se na vás těšit. Všechny informace, které jste dneska viděli, budou i na našem webu. Pokud to nestihnete, můžete se podívat na zelenaměsta.cz. Děkuji moc krát. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.